V MMA se simulovat asi moc nedá. Dá se tam takhle nějak podvádět? Když ti kopne do koulí, tak to se nesmí a je 5 minut pauza. To znamená, že když to nasimuluješ, tak máš 5 minut a to je fakt jako hodně času. Vlastně se tam stalo tomu Christianovi Eckerlingovi v tom prvním zápase před tím 3-4 měsícema. On ho vyhrál a oni ho pak zpětně anulovali, že to je nerozhodně, protože v tom hledišti, že tam těch 12 tisíc lidí úplně řvali, to atmosféra jako kráva a on najednou šup, ve 20. týdně na zemi, říkám, to je konec nebo co? Ne, koule a máš 5 minut pauzu. Takže můžeš vlastně, asi když nemůžeš a on to blbě udělá a nasimuluješ, tak můžeš 5 minut získat.